Každopádně někdo z vás je tady samozřejmě Marvex, ahoj Marvex. Někdo z nás je mrtvej. Čau, vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Hide and Seek, tentokrát na téma Granny a Simpsonovi a je tady se mnou Marvex a Citron. Nazdar. Takže nazdar lidi. Dámy a pánové, já vám děkuji za velký úspěch u minulých Hide and Seek videí, budu velice rád, když tady ukážete vaši podporu a zkusíte tady dát do 24 hodin 10 000 lajků, já si myslím, že vy to bez problému zvládnete, každopádně v popise videa máte odkaz na merch, když si ho objednáte, budete patřit do naší opičí rodiny, máte tam taky odkaz tady na kanály kluků, tady na Barta i na Lízu. Ano, ano, ano. Každopádně budu velice rád za váš odběr, zvoneček nebo follow na Instagram a můžeme se na to vrhnout. OK, my si jdeme s Marvexem schovat, protože tentokrát nás bude nahánět. Granny, já jsem Bart, Marvix je Líza a já bych se docela rád někam schoval. Hele, máš a ještě... A Granny? Ještě, ano, ano, to jsem chtěl říct, hele, ještě 4 sekundy máme, že v pohodě, já tady zaběhnu sem. Hej, já doufám, že tady nebudeš. Mě strašně štve, jak je slyšet to zvonění, ono ti to hodně může napovědět. Viděl mrtvýho Barta tady, nějakýho bugu. No, tak počkej, já jsem Bart, já doufám, že mrtvej nebudu. Každopádně lidi, dokoukejte tady to video až do konce, pokud chcete vidět, jak to dopadne se mnou, jestli opravdu umřu nebo ne, anebo jestli zemře spíš Líza. Každopádně mě teďko napadla skvělá schovka. Nebo tak, anebo ani jeden. Počkej, co? A nebo, já myslím, že Líza to má sečtený. Kámo, je. Mám docela dobrou schovku hned takhle na začátek. On má schovku, tak ho najdem. Co ty na to? No, to zobjám. Jo, teď jo, když má dobrou schovku, tak můžem. No, jo. Chcete dát nápovědu? Jo. No. Jsem ve sklepě. A chcete dát druhou nápovědu? Ano. Lžu. Hele, udělám zvuk, aby to nebylo tak úplně nefér, OK? To bys mohl. Dobře. Please. Pane bože. Není. On viděl někoho žlutýho, hned si myslel, že to jsem já, ne? Jo, jo. Rasista. Já myslím jako... Prosím, Simpson. Já jen hledám citrony mezi vámi. Ale ty jsi tady jediný citron. Dej ještě nápovědu. Ty jsi ten, který za to může, jako zvuk, nebo kde jsem? Zvuk, zvuk. Zvuk. Ty jsi samozřejmě. Ale něco slyším u ty psí boudy venku. On bude někde nahoře vyskočený tady. Nebo... Ne, není tam vyskočený. Je, je, já vidím, je na střeše, fakt počkej, na střeše. Kde je psí bouda? Viděl tady... jsem ten vohon za ním, je na střeše. Počkej, řekni mi, kde je tady na mapě psí bouda. Je tak dobře, je zamčená, asi ten pes nejspíš nemá klíče. Protože to není psí bouda, že jo, taky. Zabavili mi to v exekuci. Pomoc, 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 rychle sem, dělej. Rychle, utíkej, ne. Rychle pryč, dělej, zdrej, prosím. Ne, dělej, uteč, ne! Ježiši! Hoši, máte už jenom pár posledních sekund, já tam slyšel, jak jste tam zvonili na zvoneček. Myslíš citrona, který ještě furt zvoní? A... Zvoní kod Matky Boží. OK, hoši, jdu na to, jdu vás najít. Hele, já tady slyšel nějaký otvírání dveří. A hele, podle mě někdo z vás bude přímo tady. Nebude. Aha, tak nebude. Opravdu, dobře, tak tam asi nebude. A já jsem ti to říkal a ty jsi mě neposlouchal. Každopádně někdo z vás je tady samozřejmě Marvex, ahoj Marvex. Někdo z nás je mrtvej. No počkej, byl jsi to ty, ne, Marve? Jo. Jo, dobrý, jsem tě chytil. Tak, a víš, kde je citron? Prozradíš mi to, nebo ne? Vím to. Víš to? Sakra, on to ne, ví. Vím, že to nevím. Nicméně, hele, když ten ovladač není a není to otevřený, tak to znamená, že on tam taky není, takže buď v klidu. Počkej, kdo teďkon zvonil? Já. Dobrý. Ten kripl. Dobrý. Já. Zamknout se to nedá, zavřít, jo? Hele, mě zajímá, jestli tady v té nový části někdo z vás to, někdo z vás, jenom to je pěkná, zase mi líbí, tam je to takové zelené, hodně přírodní. No, zelený to není, je to spíš takový nažloutlý, ale no. Rozumím, jak jsi to měl na mysli. Ale co kdyby jsi takhle udělal? Ne. Aha, tak to byla hodně primitivní schovka, ale našel jsem ho naštěstí. Kde byl? Fungovala. Hele, on tady byl v té, jakoby, nový, v té nový lokaci, byl schovaný prostě jenom za trámem. OK, tentokrát nás bude hledat Marvex. Že jo, Marvexy? OK, no, hele, ty se sice směješ, ale já vím o jedný skvělý schovce, o který ty nejspíš nevíš. Ale jen o jedný, takže klid, další kola jsou v pohod. Tak, pojď, prosím, ať se to povede. Ano. A dá se to nějak zavřít? Ono to nejde zavřít. Ne. Ono to už nejde zavřít. OK, zdrhám. Ne, ty vole, já jsem si tě tak lek, kámo. Ach jo, takže vy už zase jste chycený? Ne, já jsem se lek tebe. Jo, tak dobrý, já jsem našel teďko jednu věc, která mi možná pomůže v něčem. Tady chodí a já pořád nemám schovku. Kdo tady chodí? Marvex. No já jsem tady teďkon chodil, že jo, no, u tebe. Ty tady taky chodí. Hele, já jdu zariskovat teďkon. Já taky, riskuji a vyhraješ. Já teďkon fakt brutálně zariskuju, doufám, že toho nebudu litovat. Oh, asi budu. OK, lituju toho, že jsem to udělal, lituju toho. Utíkej, dělej, vypadni odsaď, ať tě nevidí. Jak se sem ty Sims ní vůbec dostali? Dobrý, to dobrý, jako dobrý. Jednu z her prostě dělej, na konzoli. Pojď, dobrý, nice, zavři se, proč to nechci zavřít, dobrý. Dobrý?
No zatím to je dobrý. Zatím. Já, oni vlastně s ním měli nějakou epizodu, kde byli v počítačové hře. Když teoretizovat porty. Hele, já doufám, že mě tady fakt nenajdete, protože tohle to bylo hodně hustý. On mě viděl Marvex jako Granny a já jsem utek úplně brutálně. Jsem udělal takový obchvaty tam a schoval jsem se. Já jsem udělal takovou hrozně velkou chybu, protože já jsem tě viděl utíkat a viděl jsem otevřený dveře a v tu chvíli se mi ztratil. Jo, jakoby, jo. Jsem a šel se do těch dveří. Yes, tak to mi je úplně jasný. No a abych řekl něco, já, tak já jsem tady zavřený už minutu a půl. Já jsem tady zavřený minutu. Teda minutu. Teda, nevím, jak dlouho jsem tady zavřený a Marvex se... Chtělo by to minuťák. Hele, buď rád, Marvex, že hrají za Granny s otevřenýma očima, protože v originále je slepá údajně. Oh. Takže se orientuje jenom podle čuchu a zvuku. Ne! Zrovna si děláš srandu! Prdol, protože jsem tě cítil, kámo. Počkej. Počkej, kdo mě tady chytil? Já? No já těžko. A jak ty jsi nahoře teďko? Já jsem otevřel dveře a teď jsi našel Citrona. Ne! Jo, aha. Co to bylo? Asi někomu spadly zuby. Já no, si myslím, že to nebyly zuby. To bylo taky nebylo. Si průvan někde. OK, hele, tady je stůl. Nebo to náhodou tady ten stůl, ten zvuk. Každopádně, hoši, já jdu na vás, protože Granny je na vás připravená. Jedna, dvě, Granny jde. Granny ti utrhne. No, třeba. Co? Ten Citro. Co, ty vidíš moje nohy? Já jsem ještě viděl. No, jenom, že sem nebudeš. Zdár, můžu. Tak já vám to přeskočil. Ježiši. Hele, počkej, tady to se nedá použít, nedá. Hele, počkej, fakt je to zamklý? No jo, aha, je. Počkej. Já jsem právě doufal, že se sem nedostaneš. Dobrý, hele, šlo to zničit a z druhé strany je to taky zamknutý. Ale víš co, kdybych si tam vzal nějaký objekt nahoru a držel ho, abys to nemohl přeskočit, tak by to vlastně bylo dokonalý. No jakoby šlo by to, každopádně. Ne, ty bys měl sebral. No nebo tak, každopádně, hele, teďko musíme najít Marvexe, který nevím kde, počkej, what? Jo, Max Marva. Zavřel. Hele, tady není. Já se mám schovávat. Ne! Hledej. Hele, já se zkusím podívat, jestli náhodou Marvex není tak trochu... No jasně, že je! No jasně, že je! No jasně, že jo! Jasně, že jo, čau Marvexi! Si myslel, jestli sem dá zaběhnout. Počkej, ono to jde a nejde. Můžeš jenom po tom plotě, tak to bylo rychlý tady to kolo. Velmi úspěšné kolo dle mýho názoru. OK, tentokrát je Granny. Kde je teďkom Granny? Marvex? Já jsem teďkom Granny, pane. Oho, dobré. Jsi byl vždycky Granny. Pane, make porty. No, dostal jsem nápad, který je docela stupidní, ale myslím si, že zafunguje. Prdeli se drápat, to je docela stupidní nápad. Aha. A už vůbec než robovák. Strašně skvělej vtí. Aha, tak to byl hodně stupidní nápad, dobře. Ne, ale četl jsem nápad. Ne, proč? Kámo, ještě jsem chtěl udělat, já jsem chtěl jít takhle nahoru, tady nahoře a já jsem myslel, že to musím rozbít, abych se propadl. Já jsem se propadl, jakmile jsem na to stoupnu. Takže jsem byl úplně teďkon u tebe hnedkon, pane bože. No, to bylo hodně blbý, hele, jsem měl smůlu. Hele, já jsem tady trochu v pasti, jsem zjistil. Dobrý, nejsem, už je to dobrý. Zůstaň tam. Hele, nezůstanu tam. Tak já zůstanu tady. Hele, jdu se podívat do té nové místnosti, do té nové oblasti. Tady na part ten update se mi vůbec nelíbí, ne. Protože tam seš, že jo? Ne, ale kdybys tam byl, tak seš to, tak seš v pasti. To je blbost, tady nejseš, tady nemůžeš být. No, já už jsem tam byl jednou, takže asi to mám bez zvyku. Dobře, tady nejseš, protože tamhle to je stále zavřený. Já vám jenom řeknu, že tady je něco dřevěného kolem. Tady je strašně moc dřevěných věcí, kdyby se náhodou nevěděl Citrony, víš o tom? A taky, já bych okay, si dal normálně Citrony, sem bych dal Citrony, tady bych je skladoval. Tady by se skladoval, ve sklepě by si skladoval Citrony. Pane bože Citrone, ty kde seš? No, já jsem... Hele Citrone, víš, co by si mohl udělat, udělej zvuk. Porty, ty jsi dobrý v týma 5, ty bys měl přece to, ne? Vědět, no, jako by to, že se, no, to já jsem tady prohledal skoro všechno, hele, podle mě za asi... Zvuk? Jo, dál, hele, podle mě je venku. Počkej, neříkej mi, že je třeba tady. To snad není možný. Dobrý, tak tady co není. Porty, byl jsem tam. Nebyl, pozor! Já jsem tam nebyl. Kde můžeš bejt? Kouko ses nahoru, jestli tam není. Proč babičce rozbíjíte mikrofon? Úplně nahoru. Tam není. Hej, kde může bejt, pane bože? Kam se schoval? Já jsem něco vymyslel. Vymyslel? Hraju tady na vás takové drámo. To je podle mě úplně jenom to. Jsem trochu zmatený. No počkej, tak řekni mi, kde seš, nebo já nevím. Proč no si zdávám to? Já jsem na té střeše, jenom si s mě nevšim. A proč bych tam dával co? Strany, aby dozráli přece? Počkej, nějaký střeše? Počkej, co? Já tady fakt jsem, no. Ale já tam koukal, a ty jsi tam nebyl. No, tady jsem, nebyl jsem tady v rohu ve tmě, jsi neměl baterku zaplout. Měl jsem jí zaplouvat? Ne, neviděl jsi, nebyl jsem tam. Ježíš. OK, bohužel Citron vyhrál, ale gratulujeme Citronovi. Krásná výhra to byla určitě, že jo? Přesně tak. Milhouse. Zkusím jednu věc tentokrát. Kdo pak mi tu zvoní? Já. Od matky zboží.
Tady se mi to nějak... A kdo pak tu provalil tu koupelnu? Ježiši, ne, rychle pryč, ježiši, ne, ty jsi mě nevšimneš, já utíkám. Takhle, přiznám se, úplně upřímně, udělal jsem teďko na Citro na dobrý vojev a myslím, že mě nenajde ten tak. Hele, takhle, je to sice moc hezký, ale já jsem mu teďko asi úplně skvěle zdrhl, protože on mě viděl, že jsem byl v koupelně. No já neviděl jsem tě osobně. Hele, vsadil bych svoje kapesný, že mě nenajdete tohle kolo. Fakt? Mm-hmm. Kolik je tvoje kapesný, ať mě to motivuje. To záleží, jak tak se poradí. Tak řekni, kolik cifer, to stačí. Pět. Čuva, člověk ho najdu já, když jsem v Hydre ještě. Sleduj, jak ho úplně najdu. Cochá někde, tam chytrej kluk. Oh no, tady není. Ne! Počkej, jak jsi mě chytil přes zeď? No, já jsem sem dosáhl, jsem dlouhá. Ježíš! Hele, on to podle mě řekl tak, aby jsme nešli tam, kde to je úplně, jak bych to řekl, úplně basic ta schovka. Rozsvít si baterku, jo? Si no já jí mám rozsvícenou furt. Jo. A, kámo, proč jsi vzal Marvex Pikachua? Jsem se chtěl schovat. Kámo, jsi sice žlutej, ale... Ta potvora je moc velká, vidíš, ty bys mi viděl vlasy. Ježíš. OK, našli jsme Marvexe, myslím si, že to bylo velice povedený. Kdo se schovává se mnou? Citron. Já. Takže Marvex teďkom bude ten, co bude oný. Že já nevím, Granny. Kam se mám schovat. Hele, schovám se fakt úplně stupidně, ale budu doufat v to, že mě tady nenajdete, anebo že vás prostě nějak obelstím. Taky se schovám, taky stupidně. El stupido. Okay. El homo. Tentokrát jsem udělal ohromnou chybu, protože se Marvex spavnul tam, kde jsem byl schovaný, a on si mě nevšiml, když jsem byl přímo před ním. No, já jsem si říkal úplně to samý. Úplně to samý jsem si říkal, tak jsem se rychle schoval jinam. Nebo teďkon jsem vyběh. Já jsem se lekl. Ale já teďkon chci říct, kde jsem byl já. To je super, a kde seš teď, nám spíš řekni. No to vám neřeknu, to je jako docela hloupost. Ale řeknu vám, že jsem byl venku, a kdybyste vycházeli z baráku těma dveřma ven, nebo dveřma ven. Ale nás nezajímá, kde jsi byl, nás zajímá, kde jsi teď. Jo. Dobrý, končíme s villagerama. Já jsem teďkom schovaný na docela primitivním místě. Někdo sem vešel a hned odešel a nevšiml si mě, takže si myslím, že jsem asi vyhrál. Hele, nevím, kdo z vás tady byl, jenom jsem viděl, jak si otevřeli dveře, vykoukl jsem a hned jsem zase zakoukl, protože jsem se bál, že mě uvidíte skrz ty škvíry, ale víte, jak je ta místnost, úplně ta hlavní, kde se spavnujete? No. Tak tam jsem byl normálně schovaný ve skříni. Aha, jo, tak to jednou neprošlo, tyjo. Kdo z vás tady byl? Já ne. Ty Marvexy. Ojoj, nevadí. OK, tohle to bylo všechno pro tady to video, pokud se vám líbilo, tak budu velice rád za váš palec nahoru, v popise videa máte odkaz na merch, budu velice rád, když se ho objednáte, abyste patřili do naší opičí rodiny, taky budu velice rád za odběr, zvoneček, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na kanály tady kluků, můžete si podívat na předchozí videa, já se na vás budu těšit do dalšího videa a zatím čus. Ahoj. Mějte se a čau.